finalista z olympiády v Ignatěv. A tady máme Roberta Nadě, ale na telefonu je Jirka Mikšík. Jirko, ahoj, dobrý den do Vareze. Na startu je připraven Felix Rafael Cardenas Ravajo, 36letý borec. Botero tady není, my se díváme na Roberta Nadě, my jsme na 32. kilometru, to je ten poslední měřený mezičas, alespoň se domnívám. Na tom 20. kilometru bylo pořadí Andrej Kunický, František Raboň o 7 vteřin zpět, o 5 vteřin za Raboněm Hoste a čtvrtý byl Polák Bodnar, tady máme Raboň, pátý Hoste. Na 32. kilometru tady máme Roberta Nadě, ten už je v cíli, ten byl, a teď si jenom uděláme poznámečku, no tak to si myslím, že Robert se domníval, že bude lepší. 57